Ahoj všichni, přeju vám krásný předvánoční čas. Doufám, že máte radost ze sněhu, stejně jako já. A taky doufám, že se těšíte na Vánoce, protože tuto neděli 18.12. budeme trávit Vánoce spolu na majáku. Budeme mít takové speciální setkání, které začne v 9.30 na zámku a bude taky se společným obědem. Takže bude tam lehký oběd, kavárna. Určitě si udělejte čas, nespěchejte domů, pobuďte s náma. Tuhle neděli nebude ukrajinský maják odpoledne, takže potkáme se všichni společně dopoledne na majáku. Co se týká těch dalších nedělí, tak 25. prosince chceme udělat taky setkání, potkáme se na zámku klasicky v 9.30 a v neděli 1. ledna na Nový rok jsme si říkali, že setkání společné dělat nebudeme, protože spoustu skupin chce mít nějaký vlastní program, buď na Silvestra, nebo třeba na Nový rok, nebo někdy během Vánoc. Takže jsme se rozhodli, že 1. ledna nebude společný maják, bude takzvaný maják ve skupinách a pozbuzujeme, abyste si ve skupinách, abyste se potkali třeba během Vánoc nebo právě toho 1. ledna. Tak já se moc těším na ty Vánoce, které nás čekají a doufám, že si to všichni užijeme. Doufám, že taky spoustu nových lidí bude moct přijít a poznat nejenom, co je maják, ale taky, kde je to Pán Bůh a co pro nás udělal.